Sponzorem tohoto pořadu je herní web a YouTube kanál Pařanský ráj. Užijte si skvělou zábavu. S humorem jde všechno líp. Kluk chodí takhle v kulturáku za holkou, která se mu líbí, na Silvestra, chtěl by si s ní zatančit a teď furt jí pronásleduje a bojí se jí oslovit, stydí se a holka zaběhne na dámský záchod, tak on stojí před těma dveřma a říká, tak až vyleze, tak já jí to řeknu. A co jí mám říct? Slečno, jak se jmenujete? Ježiš, to je blbý, tyva, to ne. Slečno, kde pracujete? Tyva, no, to je ještě debilnější na Silvestra. Jak já jí řeknu? A teď se odevřou dveře, ona vylejzává jen a ona ní. Sralas? No a chlap si doma takhle listuje v novinách a manželce říká, tak si představ, že když takhle člověk zemře, tak se většinou převtělí do nějakého zvířete a vrátí se jako nějaký zvíře. A manželka říká, no tak já, kdybych se znova narodila, tak já bych chtěla být třeba kráva. A on, ty mě asi vůbec neposloucháš. Pán se ožere na Silvestra, ale úplně na plech. A teď otevře oči a koukne pod sebe a vidí jenom bílý mraky, sedí na mraku a... Já jsem se uchlastal. Na Silvestra, no to je super, tyve. Ježiš, mladej se takhle uchlastat, trapný. A teď vidí, letí anděl a on mu říká, prosím tě, vrať mě zpátky. Já ještě nechci být mrtvý, jako víš co to... On říká, to já nerozhodnu, to musí šéf. Tak... Pán Bůh koukne, copak, já jsem se uchlastal, to je blbý, já chci zpátky. Abo ne, jako Františka už tě zpátky vrátit nemůžu. Jako můžu tě vrátit jako nějaký zvíře, to ještě jo, ale jako Frantu ne. Tyba, jako cokoliv, já nevím, si vyberte. No, tak slepice, jo, beru, jasně. Tak na zemi jako slepice, teď jde po dvorku a. Čumí a. Teď ho začne bolet břicho Přijde druhá slepice a to je vajíčko, zatláč. Tak zatlačí a vypadne z něj vajíčko a dobrý, ale během chvilky zase bolest a. No tak už zatlačí, nejenom si takhle někdo zaklepe, otevře oči nad ním manželka. Vstávej ty dobytku, ožralej, sereš do postele. Přijdou manželé do poradny k doktorovi a říkají, pane doktore, nám vůbec nejde sex, ale vůbec, vůbec nám to nejde. Doktor, mladá paní, pojďte první, pán počká v čekárně, pojďte mladá paní. Odložte si do spodního prádla, prosím. Tak, tady se položte. Zkuste si dát jednu ruku za hlavu. Ne, tak pokrčíme nožičky malinko od sebe. Ne, tak radši se otočíme na bříško. Tak a vyšpulte na mě jako zadeček. Ne, tak udělejme kočičí hřbet, uděláme. Kočičí, tak se oblékněte, zavolejte manžela. Tak přijde chlap dovnitř a ten doktor, tyhle, tak to fakt nejde, bo. Baví si dva kamarádi, jeden říká, tyhle, ta moje stará, ta se po dítěti vyžrala, ale tak. Ty vole, to je koule, ty vole, já už na ní nemůžu ani koukat. A ten druhý říká, no tak tohle já neznám, protože my máme s Magdou dvě děti a i po těch dvou dětech má furt krásný, dlouhý, štíhlý kozy. Pán se takhle ráno probudí po Silvestru a teď kouká rozmlácená linka ve obejváku. Na posteli slečený prostěradlo, tak už tušil, co se stalo. Na zemi roštípaná televize, nablito v předsíni. A říká, Ježíš, to jsem to asi. Teď kouká nějaký lísteček na nočním stolku. Miláčku, šla jsem ti pro čerstvý rohlíky a pro noviny odpočívej. No ta už se asi zbláznila, chudák. Tak jde za dětma, ty tam hrajou něco na televizi. A on říká, děti, byli jste doma, když jsem přišel včera? Jasně, byli. A co se dělo? Tady jsi to všechno rozmlátil, pak se poblinkala u snuci. Aha. A co maminka? Maminka ti chtěla slíknout kalhoty a ty jsi řval, nešahej na mě ty štětko, já jsem šťastně ženatej. Hned po novém roce pán si dá závazek, že si sežene práci, tak se přihlásí do ČKD a teď ho tam provádí ten šéf v tom ČKD.
A říká, no tak tadyhle to je pracoviště, tady dělají dámy na frézách a teď vidí ženská se tam vohne pro něco na zem a přiběhne frajer v monterkách, zvedne jí tu zástěru a ona, Láďa? A on, ne, Karel, tak vyndá stovku z těch montérek a dá mu stovku. A ten chlap čumí, co se děje, teď jdou dál, tam, tady je soustružná, tam se soustružnice vohne, zase přiběhne jiný frajer a Pepik, jo, Pepik, tak chlapí dá stovku. On říká, prosím vás, co to je tady? A on, no, aby ty zaměstnanci plnili plán, tak máme takovou formu, takové soutěže, prostě když ten chlap do ní, no tak když ta ženská ho pozná bez koukání, tak ten chlap jí dá stovku, když ho nepozná, tak dá stovku ona jemu. Zítra nastupujete, můžete si taky zahrát. A on říká, ne, já si zahrát nebudu moc, protože moje žena tady dělá, ona jezdí na tom portálovém jeřábu a aby mě ze zhora viděla, to by byl průsel. On říká, ne, zítra má volno, dneska vyhrála 16. Já nevím, jestli znáte, jak Bača říká svojí kamarádce, Terka, tak ti povím, teda, pěkná si takto, pěkné vlasy máš, to ti přistane také vlasy, a šaty máš pěkné, naozaj, vlasy, šaty, pěkné, a topanky pěkné, pěkné. Pěkná si, tak to ti to velmi přistane. A ona, Bača, ty ma chceš jebať? Jaj, aj múdra si, aj múdra. V Tatranský Lomnici v hotelu v pátém patře bydlí nějaký arabský host. A protože se chodí modlit každý den v 5 hodin, tak si jde na balkon vyprášit koberec. A teď s ním klepe na tom balkóně a dole jde nějaký Bača, kouká na něj a... Čo, Aladin, neštartuje! V Nízkých Tatrách Bača visí za jednu ruku na dvou prstech a čte si knížku. A přijde frér a... Dobrý den, Bača, my jsme z televize Markýza, vraj tu bývá Bača, čo má také zvláštné schopnosti. A on, to bude píčovina. Tak mám teda velice oblíbený for Bača, jak přijde na lite po Silvestru, zavře se k těm ovcím a jednu si vybere, kouká na ní a... Tak počúvaj, moja. Ako si to želáš? Za A. Pomaličky, nežne aj s boskaním. Alebo za B. Tvrdo. Že sa ti tak nohy potknú aj do bezvedomia. A ta ovce se otočí a... B. Teda velice oblíbený for je Silvestr a vrazej do sebe na chodbě dva chlapy a pozeraj se ty hovedo a ten druhý já to poznám a ten druhý a já to poznám kde býváš? Já bývám v Trnave. Co? Já bývám v Trnave. A na jaké ulici býváš? Já bývám Hvězdoslavová. Říká, já bývám Hvězdoslavová. Aké číslo? 8. To mám ti ujednout. Já bývám 8. Aké patro? 2. Já to zabijem. Však já bývám na 2. A on tak pojď, tak ho chytne za ruku, teď se vláčej, oba se opírají, vyleze od toho 2. patra, tam se odevřou dveře a tam ženská. To není možné. Oco so synom má ozrat jako hoveda. Další, hezky. No a nevím, jestli jste slyšeli třeba fórek, jak manželé na Silvestra vyrazejí do čínské restaurace. Teď si sednou a přijde ten číšník a ženská říká, prosím vás, co byste nám doporučil? On říká, máme tady všechno, máme tady kočici nožičky, máme tady... A máme tady steak z pes za 150 korun a potom máme mozek z opice za 150. A ona, Ježkovi oči. Dobře vybrala, dobře vybrala. Dobře.
poté se dva muzikanti, jeden říká, tyve, tak jsem natočil životní album, ale opravdu životní. A kde? V New Yorku normálně jsem to točil, na Broadway. Potřeboval jsem dohrát nějaký dojebávky na kytaru, tak tam přivezli BB Kinga. No hraje to jako kráva. Říká, to ti gratuluju, ty vole, kolik jsi toho prodal? Všechno, všechno. Barák, auto, chalupu. A přijde kluk za tátu a říká, tati, zítra máme země pejsa a máme úkol, já vůbec nevím, jestli to zvládnu. A říká, jsi debil, ty vole. A co nevíš? Prý máme zjistit, co je dál od Prahy, jestli Brno nebo Měsíc. A on, ty seš debil, ty vole. Ty je opravdu, pojď sem, ty magore, koukni se z okna. Co vidíš? Měsíc, vole, vidíš Brno? Baví se cizinci, kdo má lepší gastronomii a Ital říká, my v Itálii, my když uděláme pizza, velká pizza, tak každá celá hodina, jestli je skonto, mezzo skonto, za půlku, za půlku. Angličan říká, ta naše gastronomie je asi lepší, protože máme u nás každý den happy hour a tam je šťastná hodinka, takže panáky jdou taky za půlku hodinu, a takže to je myslím lepší. A Čech říká, u nás jsme na tom jako nejlíp, protože u nás si vybereš hospodu, jakou chceš, můžeš jít k Raušům, kam chceš, to je úplně jedno, vybereš si jakoukoliv butiku, tam se ožereš, neplatíš nic, jo, žrádla, co chceš, nikde nic neplatíš, chceš si zašukat, jdeš, vrzneš si, v pohodě, nikde ani korunu neplatíš a to není možné, takové hospody nejsou. No já jsem to nezažil, ale ségra to takhle vyprávěla. Baví se taky kamarádi a říká, ale do toho nového roku nějaký předsevzetí, třeba sport, protože já jsem tě neviděl v životě sportovat. On říká, já jsem sportoval, ale už jsem se na to vybod. Jako mladý, já jsem vlastně do mých někdy 15 let jsem dělal judo a pak jsem s tím seknul, no. A co se stalo? Nějaký přebor, člověče, já jsem dostal takového soupeře, on měl chvat. Ten chvat se jmenoval preclík, vole. A mě ho nasadil taky během 6. vteřiny, já už jsem nevěděl, či je která ruka, či je která noha, ty jestli jsem předkloněný nebo zakloněný. Už jsem byl úplně v pytli. Už jsem omdlíval a těsně než jsem omdlel, tak jsem před ksichtem zahlíd koule, jsem se do nich třikrát zahryznul. Wá, wá, wá. Oba jsme vylítli do vzduchu, on dopad na lopatky, já jsem vyhrál a skončil jsem s judem teda, no. A proč jsi skončil? Ty vole, byl to šok hryznout se do svých, vole. Ženská, jak peskuje manžela na štědrej den a říká, zase žereš, cipe, zase žereš. Celý den jen žereš. Neuvidíš zlaté prasatko, uvidíš piču, musíš počkat. A on říká, nemusím, já už ji vidím. No. Tak aby jsme nezapomněli taky na severní Moravu, tak že jo? Tak táta, jak posílá z Prahy malou holčičku k dědovi do Ostravy pendolínem, přijde na nádraží a říká, tak a vystoupíš až v Ostravě, tam už bude čekat děda a moc se s ním nebav, protože oni v té Ostravě mluví sprostě a mají malou slovní zásobu. Vlak odjede, holčička přijede do Ostravy, skočí dědovi kolem krku a dědo, já tě tak ráda vidím. A táta říkal, že máte malou slovní zásobu a mluvíte sprostě. A děda, piču. A učitelka v Ostravě se ptá dětí a říká, děti, dnešní hodinu si řekneme, komu fandíte ve fotbale. Tak, no, Jirko? Báník, ano, Báník, správně. Pepo, Báník tež, výborně. Jirko, já Spartě, co? Já Spartě, a jak je to možné? A říká, bo tata je Pražák a on fandí Spartě a když si vzal mamu, která je ze Ostravy, tak mama se mu přizpůsobila, takže tež fandí Spartě, no a já jsem se přizpůsobil tým rodičům, takže tež jsou Spartan. A ona říká, a kdyby tvoja mama byla Štětka a otec debil, tak fandíš tej Spartě? Tak se přizpůsobíš? A on, ne, to bych fandil Baníku. Pán, jak zaplatí manželce silikonový prsa,
kouká na televizi, slyší klíče v zámku a no tak pojď, pojď, ukáž, ukáž. Koukne a to si děláš srandu? Ty ve, oblíkni se, jedeme tam, odvezej do té nemocnice. Chytne toho primáře na chodbě a no doktore, to si děláš, vyhrni to, ukáž. Pojďte se a on, já tušil, že přijedete, no. On se nám ožral anesteziolog a zapomněl ty implantáty vyndat z krabiček. V chýně vaří guláš a teď se jí otírá kocour kolem nohy a ona vždycky vypadni ty šmejde, ho nakopne a přijde zeťák z práce a ona říká Vladimíre, uvařila jsem vám guláš. On říká, to jste hodná maminko a teď jí ten guláš, přijde kocour, otře se mu o nohu, tak vyndá kus masa a no, tu máš. Kocour udělá 4 kroky, flákne sebou na to linu, zaškube nohama a on... Vy svině, vy jste mě chtěla otrávit, jo, dají pěstí, že tchýně zaletí až za lednici, jako kocour vstane a to máš za to, ty svině, lakoma. A v Praze jede holka v tramvaji a má tričko bez rukávů, drží se tý tyče a není vyholená pod paždí, tady takovýhle drn. A nastoupí děda se silnýma brejlema, takhle jí zčekuje očima. Hele, ty baletko, dej tu nohu dolů a chyť se normálně, jo. Chlap sedí doma u televize a má mísu s burákama vyloupanejma a teď je jí tak, že vždycky vyhodí do vzduchu a chytne ho a kouká na televizi, se chytne a zavolá na něj manželka z kuchyně a on to vyhodí a co, jo? Kurva, mě spadou ucha, ty vole. Au, to nejde ven, to nejde ven. To je průser. V tu chvíli se odevřou dveře, přijde dcera se svým klukem a kluk to vidí a nebojte se, já vám pomůžu, strčím mu 2 prsty do nosu a fouknete. A on foukne, vyletí mu ten burák sucha a ženská říká, vidíš, táto, to je šikovný mladý člověk. Jo, hned si výrady, takhle ti pomoh. Co bys tak řekl, že z něj jednou bude a on? No, podle těch prstů asi zeťák, vole. A žádnej pohyb. Nic. Je vůbec vevnitř? To víme od zpravodajců. To je na beton. Já to zkusím. Tady policie České republiky. Vyjednavač Knapka. Odevřete, nebo půjdeme všichni jinam. Hele, ještě musím. Jo, a už sem nikdo z nás nikdy nepřijde. Vy jste se nezbláznili, jsem narážel, ne? No ještě tadyhle. Tak, teď se budeš blejskat jak psí. Obědvě. Tak, krasavci vymydlený. No, tohle teda, ježiš, no jo, vlastně, já pospíchám. No. Jak to? A tak dneska nepojedu tak rychle. Vy mě se neschořily podrážky, až budu brzy. Fuj, tajbr, to je teda... Ježíš Maria. Dobrý den. Maštosto, dobrý den. Dobrý den. My jsme se neviděli pěkně dlouho, co? No, je tomu přesně rok a tehdy jste mi báječně poradil. Takže jste spokojený. Ale no tak spokojený, znáte mě. U mě musí všechno po roce ven do světa. No jo, tak to má být auto a ženská hned na jaře, baráku, že? No je řeč, ale
Co pak to tady máte letos za modely? Tohle to jezdí jako nebo co? To je novinka, to jsou alternativní pohony, všechno. Ale já mám radši něco konzervativního, jako vždycky. Ale přece nechcete to, takovou tu nesmyslnost, ať vám to rezne a smrdí to toho smraďocha trapnýho. To ne? No, si vemte, jako ropy je čím dál tím míň, ne? To jo? No, skleníkových plynů je čím dál tím víc, ne? No, jasně. Jasně. To nekonečně nemůžem chovat jako nějaký neekologický hovada, ne? No to ne, teda hovada jistě, to ne. Jistě, hovada to už vůbec ne, že? Ono totiž hlavně, jak nám v tom Kyotu, jak nám přiškrtili ty normy, no tak mě sebrali licenci na ty normální auta. Neříkej. Teď musím prodávat tohleto, ale je to dobrý, hele. To je. Jako ceny jsou třetinový proti tam těm nesmyslům, usmrděným, uprděným. A co tohle, to malý? Třeba tohle je výborný, jo? Tohle to je šlapací. Šlapací, jo? No, no. A myslíte, že já jako ředitel? Ale vy myslíte, že já jako ředitel nadnárodní společnosti budu jezdit ve šlapacím autě? No, že šlapat nechcete? Ne, to... Ne, tak zkuste tohle, to je... To je na vodík, ne? Ne, na vodík, to je solární. Solární? No, to zasvítí sluníčko a už jedete takovou kládu, že... Nesmí teda zajít, jo? V momentě, kdy zajde slunce, tak to ani neškytne, hele. To věřím. No. Já si s dovolením tady... Tak, dobrý, je to lepší. No. Ježišmarja. Vás to nějak bere? Jo, dneska jo. Já jsem moc tankoval. Nebo tohle? Co tahle plachetnice? Ne, to je, samozřejmě je to plachetnice, ale je to jednostopý, jo, čili tohle je lacinější model, to jede jenom po větru, jo. Proti větru jsou dražší a to můžete i křižovat proti. Jo. Já na ty jednostopí nikdy moc nebyl. No ne, tak druhou stopu si vyrobíte sám, slezete. A? Jedete, no. To je v pohodě. Tamhle prodávám boty. Tam si vyberete podle toho, jestli jezdíte v létě nebo v zimě. Cože jsou všechny levý? No jo, tak už je druhou máte nahoře, že jo? Tohle akorát na to odráží. Hlejte, ale v těch letních to v zimě klouže, ne? To neklouže, akorát je v nich strašná zima, tu vám slezou lehty, ani nemrknete. Já koukám, vy už děláte i do potravin. Snažíme se, no. Ale ono to souvisí totiž s těma alternativníma poholáma. Jak vidíte, fazole, hrášek, luštěniny, boby. No já koukám, samý luštěniny. No jo, no, protože víte co, to se tady nacpete a tady dáte jednu plechovku, na křižovatce padne zelená, pustíte draka a jste první, hele. Takže vlastní pohon. Vlastní pohon. A co tohle? To je ke každému autu jeden. Tak knihovna tady, to si mám jako při jízdě číst, nebo co? Ne, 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 to je hlavně, tadyhle se to týká těch plachetnic, protože nevíte, kam vás to foukne. Jo. Já mám dojem, že už to fouklo. Fouklo. Dobrý. A víte co, tak ráno vyjedete z Ústí a foukne to a za hodinu jste v Táboře, že jo? A pak hned v Aši a nevíte, že jo? Ty povětrnostní podmínky, to se mění. Jak přijdou větry, to je zlé. Mně taky může fouknout až za čáru někam. Přesně tak, proto jsou ty slovníky. Helejte, tohle třeba skončíte, já nevím, tady máte všechny sousedský státy, ale tohle konkrétně se týká Německa. Takže kam mi to fouklo? Tadyhle, já nevím, tak třeba do Pirny, jo? Tak tadyhle se zeptáte, kde to jsem, jo? Wo bin ich? A oni řeknou, Pirna. No. A většinou člověk reaguje, tak řekne, a dobro. Tak se nezeptáte, a kdy se otočí vítr? Man wendet sich Wind? Oni většinou odpovídají, no víte, jsou to honekry z východní, no. Tadyhle, kde je tu někde v okolí prodejna normálních aut? Normálních. Ano, ist ein Geschäft mit Autos normal? A oni řeknou, dass ist nicht normal, ekologisch, jo, furt samý, tadyhle.
Kde je tu nádraží, to je taky důležitý. Vodní Bahnhof. Jo, a tohle je dobrý. Hele, tohle je dobrý. No, to bych řekl, že je případný. To, když pospícháte a potřebujete něco chytit doma, ještě bleskově, tak se zeptáte, kde vaří hrachovou polévku nebo nakládané fazole? Wokocht man Erbsuppe od angelegte fazole? A pak abych už, se vážně naučil. Pak už jedete, naskočíte a jedete doma. Šéfe, víte co, uděláme to jinak. Zabalte mi pár těch slovníků, řeči se vždycky hodně. To víte, že jo. Samozřejmě nějakou tu hrachovku, fazolačku, jo, ty si taky uživěj. Botičky, beru jednu letní, jednu zimní. Zabali, určitě, jasně. Ty se budou hodit. No a jinak, já mám doma ještě schovaný ve sklepě takovej starý zmádí skateboard. Jo. Tak budu chodit na něm a řekl bych, že rychlejc než ty ostatní. No, když si dáte tadyhle fazole, tak nejrychlejc. Vy jste to teda vykoumal, to vám povím. Ale víte co, mezi náma, upřímně, no. Šéfe, jak vám ten kšef s těma alternativama šla? No jestli vám být upřímnej, tak kdybych tady neměl ty boty, tady to žrádlo a ty slovníky, tak vám řeknu, už jsem dávno v háji, tohle to je kšef na prd. Pojďte prosím. Pozor, tam něco neschodíte, máme tady cené exponáty a navíc vy máte zdraví také jenom jedno. Takže jsme všichni, ano, myslím, že ano. Takže já vás vítám na hradě Kokočtejně. Zmínka o osídlení této lokality pochází ze 4. století, kdy se zde usídlili Keltové a vybudovali zde opevněnou osadu, a též Opidium a také Akropoli. Pokud se podíváte z tohoto gotického okna směrem dolů, kde je naše hradní hospoda, tak ještě uvidíte zbytky hostinský zbytky opevnění rozebral a udělal z toho asi tu terasu. Terasu potom můžete odpočinout, tak si prohlédněte aspoň naší hradní hospodu. Tak, jak jsme se vůbec dostali ke jménu hrad Kokočtejn? V roce 1039 kníže Boleslav I. táhl do Polska. V tomto tažení se ovšem velmi vyznamenal pan Čeněk, který jako největší triumf z této výpravy přivezl ostatky svatého Vojtěcha, které do té doby tlely právě v Polsku. Pan Čeněk o tyto ostatky pečoval tak svědomitě, že si od knížete Boleslava I. vysloužil nejen rodové jméno Kokot, ale získal i toto rodové sídlo Kokočtejn. Pokud jste si všimli, když jsme přicházeli, krásných intarzovaných kachlových kamen, já tady musím říct, že kamna jsou skutečně velmi krásná věc a možná jste si všimli jedné zajímavosti, že ta kamna nemají dvířka, kterými se přikládá. Vysvětlím proč. Do těch kamen se přikládalo z druhé místnosti, kde bydleli služební a aby vlastně neobtěžovali panstvo, přikládali z té vedlejší místnosti. Velmi praktické, pak se to ujalo i na jiných sídlech. Kamna jsou krásná a velmi vzácná, ovšem také těžká a dobře přidělaná, takže se obávám, že by se museli rozebrat jedině krumpáčem a to asi tady nikdo z vás nemá, že? Nemá. Dobře, nevadí. Podívejte se na tento obraz, je to jediný obraz hradního pána, ano, je to sám Čeněk Kokot Kokočtejna, kterého vymaloval neznámý italský mistr. Já ještě musím říct, že vy jste první návštěvníci hradu Kokočtejn v této sezóně, protože oficiální sezóna začíná až zítra. Nás čeká ještě finální úklid a drobné restaurátorské práce. Takže vy máte tu štěstí, že jste úplně první návštěvníci této sezóny. Já ten obraz ještě trošku takhle poladím, musím ho dát ještě restaurátorům, aby ho naimpregnovali. Hezky opatrně. Jak vidíte, rám je naprosto obyčejný, je to zřejmě dobová práce nebo nějaká trapná napodobenina, která nás vůbec nezajímá. Tolik tedy k prázdnému rámu. Ovšem, co nás velmi zajímá, to je tady, když se podíváte, je to benátské zrcadlo. Benátské zrcadlo, práce italských mistrů, je to věc, nad kterými skutečně zůstává rozum stát, má sběratelsky nedozírnou cenu.
Navíc se k němu váže jedna pověst, k benátskému zrcadlu, kdo se do něj podívá, v nejkratší letní noc, tak se mu prý zjeví jeho budoucnost. Tu už teď asi dlouho nikdo neuvidí, protože já to zrcátko musím odvést rovněž ke znalci, aby jej naimpregnoval. Sakra, tady se nám pan Kokot trošku... Tak. Dále stojí za povšimnutí objekt zde. Vidíme krásné ampírové hodiny. Ampírové hodiny vydražené nejen technicky, ale samozřejmě i vzhledově. Použité materiály odpovídají době a byly skutečně asi velmi cenné. Nicméně potřebují se řídit. Takže si ještě podívejte na ampírové hodiny naposledy. Prosím, dotazy? Ne, v pořádku, já jsem překvapen trošku. Ale... Proč, co? Ne, zlubíš, ne, já tu vezmu jenom k restaurátorům. Pokud jste se dívali z okna, viděli jste nákladní vůz, který už je plný podobných cetek, ale pár krávovince mi tam ještě vejde, takže vemu sebou ještě tohle. No, málem bych tady zapomněl na tuto vázu, tu vemu taky samozřejmě, protože to je velmi vzácná váza, pocházející ještě z dynastie Ming. Je to čínský porcelán, a co pak to tam? Ne. Ale zlaté vejce, a tady bych se zastavil, zlaté vejce. Zlatá vejce si předávala rodina Romanovců, což je carská ruská rodina. Dávali si je k nejrůznějším příležitostem, jako byly narozeniny, svátky a podobně. Většina těchto zlatých vajec je vystavena v moskevské Ermitáži. Co by, volové, jsme se ho tam nahledali? A vidá, ono je tady. To je teda pech. Teda klika, vlastně, že je tady, vidíte. Takže to je zlaté vejce Romanovců. Tak, tato váza má ještě jednu zajímavou funkci podle pověsti. Pokud do ní vložíte nějaké cennosti, já nevím, peníze, šperky, cenné papíry, cokoliv cenného, tak se vám to údajně do druhého dne zdvojnásobí. Taková je pověst, a proč toho nevyužít, prosím, můžete odložit, pokud chcete něco, aby se vám prstínek, zítra budou dva, výborně, další věci, mobilní telefon, ještě držku je, tak, ale doláče, no vida, tak, tadyhle hodinky zítra budou dvoje, šperky, no tak tam budeš na kolena, zase to krásně, no, zase baky, tak, tadyhle ještě, ano, náhrdelní, na mušničky, čtyři uši, nebo třeba, co pak? Tady mám takový papírový bankovky a... Jo, to se tam celé... Já jsem numismatik, já právě jsem byl na takový výstavě, jsem si koupil, no. Tady ty peníze, to je hodně cenný a... A taky se mě to jako zvětší. Samozřejmě, pokud vám nevadí, že budou jich víc a ještě starší, tak nevadí, tak to se vám samozřejmě zdvojnásobí. Tak, no, já to odnesu do toho auta, máte někdo nějaký dotaz ještě, nebo... No, co, nějaký takový strašidlo tady, nebo něco, nevím. To je hezký dotaz, nebo? Strašidlo samozřejmě máme. Údajně tady na hradě byla svatba a mladá nevěsta se ztratila v tajné chodbě a od té doby už ji nikdo živou neviděl. Údajně straší zamilované páry, takže možná dnes, oho, budeme mít štěstí. Takže já zajdu pro klíče od tajné chodby a vy se zatím porozhledněte a schválně si tipněte, kdy je vchod do té tajné chodby. Ano? Tak já jsem hned tady. Pardon? Moment. Já jsem tady něco zapomněl. Dobrý, hledejte. Ale kam šel? Tam ty auto. A je pryč? Ten dobytek jede pryč? No, mi ten křečák vede, to je horlozecký. Zlato, připravte se. Za 15 vteřin začínáme. No. Řekli vám, že nepřivezli ty reportáže? Ne. Ale bylo náledí, jo? Musíte to dneska odehrát sami. Jak jako sami? Co sami? To si dělám. Sakra, všechno, co potřebujete, máte pod pultem.
Dobrý večer, naši milí diváci. Při sledování dnešních zpráv vás vítá Vašek Posel. A Zlata Ostrá. Dobrý večer. Na úvod hlavní zpráva. Poslanecká sněmovna má za sebou dramatické hlasování o zvýšení spotřební daně z prodeje lihovin a jiných alkoholických nápojů. Přímo v poslanecké sněmovně máme poslance Bernarda Jarého za ČSL. Dobrý den. Se. Jo, prosím vás, ČSL, naše strana, což znamená Česká strana lihová, tak byla zásadně proti zvýšení veškerých zvýšení. Můžete nám, pane poslanče, říci, jak jednání v poslanecké sněmovně probíhalo? Bylo to docela hustý. Nejdřív vystoupil náš předseda Sládek, pivovaru, který to zásadně odmítl, s ním všichni lihovci. A my jsme chtěli na protest proti zvyšování opustit sněmovnu. Ale byli jsme tak na sračky, že se nám to nepodařilo. Takže nakonec jsme se rozhodli, když došlo na hlasování, že tento zákon nepodpoříme. A to se nám i podařilo, protože jsme nebyli schopni ani zvednout ruku. Tak vám, pane poslanče, děkujeme za aktuální informace z poslanecké sněmovny. A teď je tu také aktuální zpráva, a to z Bruselu. Říkala jsem z Bruselu. Evropská unie objevila nový způsob, jak se účinně bránit šíření chřipkové pandémie ve svých členských zemích. Tento vážný problém řeší předpis platný pro všechny státy Unie. Vydali ho v Bruselu na návrh Světové zdravotnické organizace. Přímo z Bruselu nás bude informovat předseda Evropské komise pro prevenci Alberto Prudy. Dobrý den, Alberto. Dobrý den, vážení milí Evropané. Od 1. ledna musíte v Unii všichni povinně nosit při styku na veřejnosti ochranné prostředky. Pane předsedo, abychom to dobře pochopili, to znamená, že bude styk na veřejnosti povinný? Styk na veřejnosti je dobrovolný, ale proti šíření chřipková pandemie musíte nosit na hlavě igelitové pytlíky. A to je, myslím, dobrý nápad, kterým podporujeme i individualitu každého Evropána. Můžu se, pane předsedo, zeptat, jakým způsobem tím můžeme podporovat individualitu? Po nasazení pytlíku si můžete namalovat jakýkoliv ksicht. Je to velmi praktické. Tak to byly informace z Bruselu a na řadě jsou sportovní zprávy. Na halové mistrovství Evropy se v běhu na 400 metrů o překvapení postaral Václav Vodič. No tak to ne, bo. Já neběhám. Počkej, jak ne, neběháš, sundej si... Jako 400 metrů překážek, to si se snad zbláznila, ne? Tak aspoň 200 metrů. No ani 100 metrů, to ne, prostě neběhám. Počkej, a co světový pohár v plavání? A jak mám tady plavat na parketách, teda hlavně neumím ani plavat, že? No počkej. Hele, tak šampionát v šachu, to je super. Ne, nemůžu, mám Parkinsona, bych to tam... No a... Milí diváci, poslechněte si tedy na závěr několik výsledků z jarního kola hokejové extraligy. 3-2, 2-6, 7-1, 3-0, asi. Haló? No, pane Bažant, pardon, ne, pane, já koukám na Bažanta, tak jsem se zmýlil. Pane Kolík, prosím vás, mohl byste přijet do porodnice? Praskla nám voda. Ne, vaši paní, ta nám právě řekla, že jste instalatér, nám tady praskla voda v porodnici, víte? Ano, hned kdybyste přijel, aby jsme nebyli sami alternativní porod do vody.
Prosím? Vy mě taky, nashledanou. Tak maminko, tak si vyskočte na váhu. Aj ta krajta. Jste od minule pěkně skrmená, to vám teda koupím. Ale ne, pane doktore, já jdu rovnou ze supermarketu, víte. Ježíš, vy máte tašky, tak si to položte. Já pak zapíšu jiné hodnoty a sestřička mi bude vyděšená vyprávět na příští kontrole, že se vám smrsklo mimínko. Oh. Co je? Já jsem vás píchl, nebo? Ne, pane doktore, já myslím, že budu rodit. A tak ono myslet znamená hovno vědět, víte? Ono musíte to vzít. No, ale já něco tam cítím. Tak to bude asi to dítě, víte, co máte už. Tak co mám dělat teda? Tak si vyskočte nahoru, tak jak jsem vám to ukazoval minule. Už to tam je. No, já si zatím tady nadám rukavičky a hned se na to podívám. Jo. Opatrně. Tak, jo? Tak. Bolí vás to někde konkrétně? Tady v tom takhle. V tom břicho, jo. Tak to bylo směšné, kdyby s vás v porodnici bolela hlava, víte? No, tak já si to hned poslechnu, jak to tam vypadá. To studí. No. To vaše dítě mluví už tak, Minko. To bude asi inteligentní dítě. Už mě zadebila. Jak by se líbilo tobě, kdybych tě mačkal na ucho, co? A teď už ty laskavě na svět, tak makej. To je zprosťák. No, je to hulva. Vy jste to slyšela? No, já jsem. To je nevídaný teda. No, tak asi to bude hodně inteligentní dítě. No, sakryš. No jo, no tak asi budeme rodit, co nevidět. No, tak zavoláme manžela, aby jsem stihnul dojet, ano? Je to zařídí sestřička, ona mu zavolá. Dobře. Aha. Tak. Pane doktore, tak Černoušek je zdravý, ale rodiče byli bílí. No, ale ty jsi hezky Černou. Tak ho ukažte tatínkovi, bude mít určitě radost. On se obával, že po tom mejdanu to dítě může i štěkat. Sestro, prosím vás, zavolejte mého manžela, ano, aby stihl tu radostnou událost, ano. Zavolejte, ano, zavolejte. No, pane doktore, já jsem tak ráda, že tady děláte ty alternativní porody. No, ano, děláme, ale víte, ono, alternativní porod odsud až podsud. No. Víte, byla tady paní z Horní Dolní a ta si vymyslela alternativní porod doma. Asi byla líná, nechtěla jít k nám do porodnice. No a pak nám napadly 3 metry sněhu, nedojela tam ani sanitka. No a výsledek byl ten, že jí musel rodit jejich soused, který byl řezník. Tak musím říct, že jsi se začátku vedl dobře. Dítě měřilo 52 cm a vážilo 30 dekagramů. On jim ho i vykostil. Takže porodnice je porodnice, no, víte? Ale tady se nám nemůže nic stát, že jo, pane doktore? Tady maximálně mě trefí šlag, anebo schoří nemocnice, víte? Ona hoří nemocnice. Teďko ne, ale hořili jsme minulý týden. Jo. Celá střecha hořela, víte? A nakonec to všechno dopadlo dobře. Stihli jsme všechny děti evakuovat. Mm. Dokonce dole v tom davu nahoře se nám zasekla totiž sestřička v 8. patře i s miminkem a bála se skočit do té plachty. A dole ten dav takhle rozhrnul takový vysoký chlapík a říká: já jsem brankář Petr Kouba, hoďte mi to dítě. Lidi ho asi poznali, tak začali skandovat: Kouba, Kouba. Ona mu to dítě hodila, skutečně chytilo ten mistrně přesně do náručí a lidi zatleskali. No jak tleskali a on byl tak zvyklý, tak to dítě vzala, kopla ho spát. No ale to je strašný, pane doktore, ale tady se nám nemůže nic stát, že? Myslím, že ne. I když mám pocit, že nám praskla voda. No tak zavolejte instalatéra, ne? Ten už to spravuje, ale nám praskla voda, víte? No tak to musíme zavolat. Manžela, jmenuje se Míla Patlej. Já tady koukám. Promiňte, já to pletu. A dítě se bude jmenovat jak? Míla Patlej, po tatínkovi. Ano. No, ať už to bude teda kluk nebo holka, to je jedno. Holčička bude Míla Patlej? Máte docela já jsem tady měl včera paní Horvátovou, já už se nedivím ničemu. Ona má 12 dětí, teď čeká 13. chlapce a chce, aby se jmenoval stejně jako těch 12 huchů předtím Dežo. Takže bude mít doma 13 Dežo. Já jsem říkal, paní Horvátová, stačí, když se kouknete na televizi, tam je takový hezký jmen. Tak mi druhý den volala, že si to rozmyslela, že chlapec se bude jmenovat Bangladeš. Počkejte, já si to radši poslechnu. Pane doktore, vy máte tak krásné povolání. Tak musím říct, že jsem hrdý na to, že jsem porodník a že přivádím na svět nový život, víte. Ale lékaře normálního v nemocnici bych dělat nemohl. To jsou cyničtí prasata. Nebo jak se to dobře řekne česky. Ano. Cyničtělí a jsou to normální řezníci.
kamarád, který se mnou studoval porodnictví, nakonec odešel na normální chirurgii a ten tam teda vypráví zážitky. Zavolal si pana Procházku třeba a říká, pane Procházka, radši si sedněte, mám jenom špatné zprávy. Vaše dcery... Vaše dcery měly... Nějaký nachlazený. Malinko. Vaše dcery měly autonehodu. A on říká, jak to dopadlo? On říká, tak ta nejstarší, ta, co řídila, ta baletka, nejenže přišla o celou nohu, ale ještě o ruku v zápěstí. Je ta prostřední, taková ta bystrá, jak vyhrála tu matematickou olympiádu, tak ta má otok mozku a z té bude magorážná do smrti. No a ta nejmladší, taková ta princeznička krásná, tak ta je pořezaná od těch střepů a těch plechutů už ani nepoznáte. No a pan Procházka tam sebou flákl samozřejmě, tak ho probudil. A to cynické zvíře mu říká, pane Procházka, já jsem si dělal legraci. Všechny jsou mrtvé. Takže tu se... No, co, myslíte, že už? Já, pane doktore, já myslím, že už to poleze ven, že už budu rodit. Počkejte. Víte už, že jako jestli tady není náhodou manžel, jako aby viděl, jak se Míla rodí. Sestřička to zařídila. Jo. Počkejte, já si to poslechnu. Nezuben, na fotrany čekám. Ježišmarja, sestři, pojďte, rodíme, ano. Je to tady. Já to pak rovnou sešiju. Chcete jeden z těch pro manžela navíc? Ano. Ano, tak pojďte, sestři. Tak, maminko, zaberte, plačte hezky. Sestři, pojďte, rodíme. Zaberte, maminko, hezky, tak? No, vidíte. Už je to venku. No. Je, no. Tak já jdu raději zvážit. Ano, zvážte. Ukažte mi, miminko. Hned to bude. Tak tady jsi, miláčku. Já tě vůbec nemohl najít. Před chvílí jsem přišel do porodnice a povídám sestře, já jsem Míla Patlejš, dobrý den, a já bych tady měl mít dítě. A ona, Patlejš, tak pojďte, my vám to dítě ukážeme. Nejdřív jsem zamířil ke dveřím, kde bylo napsáno geniální. Ale sestra povídá, ne, tam jsou geniální děti, musíte vedle. Tak já zamířil ke dveřím, kde bylo napsáno průměrné. A ona, ne, tady ještě ne, musíte ještě vedle. Tak já nedočkavě vyrazil ke dveřím s nápisem dementní. A ona, ne, tady ještě ne. Je to tady, řekla mi sestra a dovedla mě sem. A opravdu na dveřích bylo napsáno Míla Patlejš. No tak vidíš, že jsi to našel. Tak kde pak je ten náš drobeček? Hned ti ho ukážou. Dobrý den, pane Patlejš. Já jsem porodník a musím vám říct několik informací k tomu vašemu děcku. To vaše dítě má takové menší... To vaše dítě je digitální, to znamená, že bez ručiček. Navíc ty nožičky má tak malé, že prakticky je bez nožiček. A to tělíčko, to je tak titěrné, že ani to tělíčko nemá. Dokonce i ta hlavinka byla taková, jako že vlastně nebyla. No já vám to ukážu, pojďte si podívat. Tak. Ale synáčku... Musíte víc nahlas, ho nedoslýchá. Jo. Synáčku... Už půjdeme. Tak, vem si vodítko a boty mi připrav. Jdeš mi pro boty. Už půjdem, no jo. Pro boty mi. Tak. Tak pojď. Naposledy ti to ukážu, už mě ty tvoje hromady doma nebavěj. Pojď sem. No, neřvi. Sedni si. Bene, sedni si. Tady máš. A teď se dívej. Naposledy. Dívej se. Tady nebudu dělat někomu maškarády. Tak, hele. Naposledy ti to... No, dívej se, jak se to... Sedni si taky. Tak, ať do toho nevlítneš. A je to. Konečně můžu ven, ty vole. V tom stanu je snad 50. No aspoň tady to trošku profukuje. Hoď mi hadry, děvče. Je hodná. Ježišmarja, to je nápad ve stanu teda.
Bože na nebi. Tak, šup tam s tím. Tralala. Ježiš, ty ptáci řvou. Se zabil. Ale, nechceš taky vylíst? Včera v té tmě jsem tě ani pořádně neskouknul. Máš klobou? Jo, klobr, dík, konečně si připadám jak člověk. No teda, že bys byla zrovna nějaká prérijní růže, to ne? No, tak zase na třináctku to ne docela. Nějakou třináctku? Než bylo dávno 26. Říká, nemyslím věk, nejsem pedofil, že jo? Já nevím. Ty nejsi žádná zboristka, takže... Já myslím, 13. Jo, prosím tě, podej mi ještě tele. Jaký tele? Jaký tele, ty vleno, bágl, ne? Co říká tele, to jsi neslyšela, nebo co? Tele ti řeknu, podej tele. Ty máš tele, ty vole. No, dík. 13. Hele. Veverko, jak pak ty se jmenuješ vlastně? Dneska to mi vždycky říkali Myška. Myška. Píšu si. 13. Bobřík, vila Myš. Jaká 13? A co to máš za... Ale nic, musíš... Ale to je můj, ty to vidíš, to je můj zápisník bobříků 13, no, tak jsem jezdím každý rok, lovím bobříky, ty jsi 13. bobřík, no, bobřík, spíš bobr teda. Ja. Tak, tady to máme napsaný, hele, když už tady končíme, tak tě aspoň vyzkouším, jak rychle umíš balit stán, jo, takže já ti to tady stopnu, máš na to přesně 2 minuty, jo, takže se připrav a pojď. Jak jako balit stán? Tu už řekl, jedeme domů, jo? No jistě. Jsem teprve včera přijela. No a? A mimochodem to měl být 14-denní skautský tábor. Jsi se zbláznila 14 bobříků, tak si... Co já pamatuju, vždycky je 13 bobříků, jo. Ale uteklo ti 20 vteřin, koukej balit, jo. A když tak na tebe koukám, neměli jsme spolu už něco někdy? Já nevím. Já jsem... Už dlouho nikde nebyla. Ne. Naposledy na pionierském táboře, když mi bylo 11 let. Je. A to jsem byla za odměnu na Arctiku. No. No ale... Hele, je pravda, že mě tam ve stanu ustahával nějaký 14-letý praktik. A teď to jsem byl já, ne? Jo. Jsi ty malej, no samozřejmě, pionierská skupina Leninova bratka. Co se koukáš? Máš 10 vteřin. No hele, zabalení stanu toho moc bys nedostala teda, ale za toho 13. Bobříka ti tadyhle udělím aspoň vstyk, ti tadyhle udělím aspoň moc tak zdatnosti. Počkej, já bych tě nepích do toho. Právě. Do pravý. Dobrý, máš to tam? Dobrý, ne? Nic moc. Nic moc, ty. No co dál? No co dál, no končíme, jedeme domů, no tak co by dál? Kdybys měl náhodou ten pocit, že jsi sám, co je? Tou cestou mechovou. Dobrej. Zas. Honem zajdi k nám. Čau, mládeži. Tebou. Co se děje? Balíme. Jak balíme? No. Obalíme, to by byla škoda. No jo, tak prázdniny... Můžete si to natáhnout. Ne, prázdniny jsou v píče... končej. No tak balíme a jdeme domů, no. Jste se zbláznili. Věčná škoda. Podívej se tamhle nahoru. Tam... To je meteorologická kamera. Ta to tady celý to údolí zabírá, objíždí den co den zprava doleva, zleva doprava to objede. Jo. Tu tady slavnostně instalovali rosničky, nedávno, víš, co je rosnička? No jo, jo. Zelená, roztomilá, dlouhonohá. Jo. Tak to asi vypadá. No. Blondětá, jo. Ty vole, Béďo, tady bylo takovej žab. No. A teď, co jste tady vy, tak ta kamera prostě už nešvenkuje, je zapíchlá jenom na vás, jenom na tebe. Kamaráde. A já mám v hospodě narváno,
Já nestačím narážet. To jste jako každý den. Já co mám nahraný? Já z toho mám 13-dílnej seriál. Jmenuje se to Údolí bobřích příběhů. Tohle je Bobr 1, Bobr 2, Bobr 3, tamhle koukám, středa byla slabá. Středa se nepovedla. To byla Milada, no. No jo, to byl Moby Dick. Ale já vím, proč to bylo. Byl fotbal. Aha, byl. Tak půl chlapů koukalo jinam. Jo. No a pak za něho Štětináče, Fazolovej lusk. Tadyhle mám, co to je? Tam, že tam nemáš ty sobotní klobásový hody. Klobásový hody jsou tady, samozřejmě. Neděle těsně vedle. No jo, no. To tam máš taky, jo. Já jsem myslel, že ten řev, co jde z hospody právě a to pískání, že to je fotbal. Ne, to je kablíkem natažený k tobě, to nemůže skončit. Čili my jsme jeli online k vám do putik. Vůbec, hele, to vůbec nerozebírej, tohle ti dám, jestli chceš. Můžeš se pak doma pokochrat. Kolik je, ale my se musíme spolu dohodnout. Já ne. Přece to nezrušíme. Podívej se, bobítky budeš u mě mít úplně zadarmo, piva kolik vypiješ, holky se sem jenom pohrnou, jo. Co ty na co? Já nevím, jestli ještě by... Ale no, neblázni, teď já už jsem objednal velkoplošnou obrazovku. Jo. Chlapi taky mají absťák. Jo. No, ty už se skoro rozhodli, že to budou řešit nějak doma. Jo. Že snad budou trénovat na domácím hřišti, nebo... Ale no tak. Víš co, já se s tebou rozdělím jako rodný bratr s rodným bratrem, jo. Tady mám posledního půlčíka modrýho povzbuzováku. Je půj. Nesmím vysypat, abych pak složil stan. Tak jo, no tak my to teda ještě o týden protáhneme, no. Jo, jsi připraven, no. Tak to já se postav, Míško. A co? Všechno. Ukažte matlá listi. Rembrandt měl 5 studentů, tak doufám, že aspoň já budu jednoho. Ha! Kubistický oheň, jo. Vy to takhle vidíte, jo? Že si tady udějte čtverhranýho busta takhle. Co to je tohleto? To je oheň, jo? Takovýhle naivismus, prosím vás. S tím si jděte na Karlův most malovat nějaký nesmysle. Vůbec se mi to nelíbí. Nedělejte na mě oči, víte, že to na mě neplatí. A co vy? Ale já jsem se opravdu snažil, pane profesore. Jo, je to není to špatný, je to oheň, no. Zatím nejlepší. Ale je takový placatý, jo. Ten oheň musí plápovat i na tom plátně. Vy musíte cítit, jak hřeje, jak to sálá úplně, jo. Ukažte, půjčte mi to. Tam máte málo tajlety. Prostě těma tahama štětce už to musí ožívat, to plátno, rozumíte? Vy to máte takový mrtvý celý. Hele. Takhle ožívá plátno, hele. Takhle, no. To je oheň. Takhle to má dýchat. No. Takže ohýnek už všechno tak nějak umíme. Tak půjdeme ven a plenéru si namalujeme třeba tornádo. Kdo to zvoní zase? Pánebože, kdo to zase zvoní? No já už jdu. Už jdu. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vy mě vůbec neznáte. Já vás no absolutně vás teda taky neznám, ne. No. No já vás taky no. Ne, ale máte hrozný štěstí. Já vám gratuluji, vás normálně naše televize vybrala. Do reality show Můžu se u vás vyspat. Počkejte, no. Já myslela, že na to chodí nějaký slavný lidi. No to jo, to oni chodili, ale to víte, je to 128. díl, takže ty známý ksichty už tady byli všichni třikrát. Tak
poslali mě. To je kamera, já to budu točit. No a vy jste jako kdo, jako? Já jsem já. No a kde? Já vím, že mě asi neznáte, já nejsem známý v obličeji, ale no. Oni právě mě vybrali. Tak vybrali vás, vás taky vybrali, tak nás vybrali. A kde vás vybrali, pane Bože? Mě našli v Karlíně ve sboru. V Karlíně ve sboru, takže vy jste herec? Ne, ne, já jsem zaskakoval vždycky za kamaráda baleťáka, vždycky jsem za něj zaskakoval z lože dolů na pódium, vždycky jednou za večer. Ježiši, celý život jsem si říkal, počkej, nehdužím to nikam, ono to jednou přijde a je to tady. No, to je bezvadný, no. No, no, tak jak by si dal třeba řízek k jídlu, nebo... Cože? No, počkejte, já jsem nevařila, jako jak řízek jídlu, jako... No ne, že bych vás chtěl vyžírat, to ne, ale... A to pak tady natočíte ten řízek jídlu, jo, nebo co? No ne, ale kdybyste třeba šla vařit tady, tak můžeme natočit i nějaký recepty, já to prodám. Jako, tady. Že bychom to smíchali, no to je výbor. No, tak nebudeme řízek. Ne, to teda nebudeme řízek, no, to teda opravdu nebudeme. A vy jste tady sama, nebo manžela máte kde? No, sama jsem tady. Jo, a manžel je... Manžel odjel, na týden. Na týden? Je, a že bychom natočili třeba ještě reality show Výměna manželů. Počkejte, no ale já nevím. No já mám tady úkoly. Nějaká... Hlejte, já mám tady úkoly. To byla sranda, že jo, zase. To bude sranda. To budou koukat diváci, ne? No a kdo by na to koukal jiný než diváci? No já vím, no tak aby to nebyla nuda, no. To, ne, ale... jenom, to jsem jenom chtěla takhle právě říct, od no. Toho mám tady co obálky to s úkolama a ty to nakopnou. Jo, aha. Já jsem koukal už doma jako letmo. To jsem někdy jak to vymýšlej, to by mě fakt zajímalo. Hele, to je žlutá obálka třeba, no. Úkol pro vás, jo. Hele, vydrhnout podlahu. Ten. Jo, že to člověk často nevidí, že? Nebo tadyhle, hele, obálka. Umejt okna. To je ještě, opravdu. To ještě někdo neví. Ale kdo to psal, ten scénář? To je nějaký scénárista. Hele, uklidnit sklep. To je fakt dobrý, no. To opravdu je dobrý, no. Na to se těším, hele. Fialová, hele, hele. Plnění manželských povinností. Počkejte, no, ale to zase nemluví. Už se začíná, že jo, být zajímavý. Ten bude docela dobrý, ten scénárista. No, no, a no. Kdyby se vám to furt ještě nelíbilo, no, no, tak no. Růžová. To je poslední, no. To je jediný, co růžová, růžová, mám ráda, no, co vy mě růžová. Porno scéna. Porno scéna. Natočit porno scénu, no. Ježiš, no, ale já takto... nevím teda. Nebudem to prodlužovat, ukažte, kde máte. Počkejte, na to budou koukat z televizi. A kde by na to koukat? Budou na to koukat příbuzný a to bude zase bordel. To tady vůbec no. Nepojede, to jde všechno do Německa, to tady nikdo neuvidí. Do Německa? No. Aha. Tak ukažte, kde máte ložnici, já to tam rovnou připravím. Tak tamhle, no. Co... Tady jo. Počkejte, já to tam dáváte, tu kameru? Je, ale to je pěkný šmajchl kabinet. Helete. A ten, to dáváte moc blízko. A ten ramlponk. Ramlponk, ježiši Kriste. Hele, dejte to dál. To budou detaily, hele. No dejte to dál. Z toho bude hrůza. Ježiši jestli někdo Kriste. Bude mít uhlopříčku víc než 75, tak to nevydejchá, hele. Ale tak pojďte, když to mám takhle nastavený rovnou, i to světlo je docela dobrý, tak já zapnu tadyhle resort. Tak jdeme na to. Ježiš. Tak pojďte, hele. Yeah. No. Yeah. Hele, já už to asi... Yeah. No to bylo vymalováno, no. Yeah. Ježiš, to je jak Bob a Bobek, co? Docela... Králík z klobouku. Líbilo se vám to, mladá? Nelíbilo asi, že jo, moc. No, to bylo docela rychlý, to víte. No nic, já už asi, abych šel, jídlo nemám. Co to děláte? Jak co to dělám? Co jste to tam udělala? No zamkla jsem vám tady. A proč jste mě zamkla? No, protože to není až tak špatný s váma. Víte co? Hele, Brouku. Co je? Abych ti to řekla tak na rovinu. No? Žádnej manžel není. Jak není? No jsem rozvedená. A co já s tím? No on prostě nesplňoval mý nároky. Aha. No. Já to mám jako nějak vylepšit, nebo co? No. A to není špatný nápad, ne? Já nevím. Já jsem chtěl už jít. A co jak, s tím, jak už co jít? Co s tím úkolem furt takhle báváte? Ale to si schovej na večer. Na večer? No.
No tak dobře. A potom třeba na zítra. Na jaký zítra? Na dopoledne. Na dopoledne. A to už já tady na zítra. Na odpoledne. Já už tady zítra, ale nebudu. No jak myslíš, no? Ale? Co je? Podívej, co ta tady ještě má. Ježišmarja, úkoly. Těch je, viď? Co mi ho vyndej teda, to je reality show. No, takhle jsem si to teda vůbec nepředstavoval. No nebudeš se tady plákat celou dobu, že? Já myslím právě, že si zdřívnu. Musíš. Umej dva. Umejt nádobí. Uklidit ten sklep. Jo. A? Ale neboj. Většina obálek je růžovej. Kristu, mamu. Pokud se ti toto video líbilo a máš rád retro ve všech podobách, navštiv také YouTube kanál Pařanský ráj, který se starým hrám hodně věnuje. V jeho pořadu Stroj času se představilo a zahrálo už přes 200 legendárních i méně známých her. Sestavují se tam a zprovozňují i staré počítače. Také se tam v pořadu herní archeologie evidují a hrají všechny nejstarší počítačové hry. Pařanský ráj není ale jen o retru, neboť na svém kanálu také přináší aktuální next-gen novinky. Každý měsíc se jich kolem 15 s jeho komunitou zahraje a zrecenzuje. To vše v naprosto bezkonkurenční kvalitě obrazu i zvuku. Jeho živé vysílání totiž probíhá ve 4K při 60 snímcích a skutečném HDR. Nechybí tam ani typický český humor. Na Pařanský ráj totiž streamují herní srdcaři a sympaťáci. Je to prostě Pařanský ráj.